Tak Leoši, pojď, pouštím. Pojď. No takže máme popelníček. No popelníček. Sorry. Můžu? Jo, pusto. Tak dívej, jo, to je bomba. Ale jedu. Můžeš jen dál? Jasně. Hnědá je silnice, když rsta je sníh. Hnědý mají nebe. Jo, tam je to přesně, že ty vůbec vidět. To nevadí, vidíš, po. Ale do prdele, ty dětkové, ty vole. Ale to neříkej dvakrát, to ještě. Dívej. Ty vole, to je hrůstí. A to není všecko, vole, bacha, jo, ale dívej. Ty vole, jako ta nyní, jo. Ty krávo, vole, to jsou nějaký mažoreti, vole, ty tam přišli úplnou náhodou, rozumíš? Ty krávo. Tak to je přísný. To se nesmí tohle, vole. Ale teď dávej bacha na ten pytel, jo, jak to vytahuje ty trencle, ty vole. Ty vole, vrať to ještě jednou. Pojď, vole. Ty krávo, ještě jednou. Ale jak to loví ten pytel, ty vole. To vrať to ještě jednou. Ještě jednou. Ty vole, no tak to je. Já to zastavím. Ty vole. To ještě jednou. Ještě jednou. Ty píčo, vole. Ty krávo, vole. Tak to, je tak to mi ho teda vyndej, ty vole. Dobrý dík. Dobrý. Dobrý no. Máme klip hotovej, ty vole, rozumíš? Ty vole, to mě poser. Teď ne? Počkej, to nejdřív dokouká. No dobrý, jak chceš. Tak ještě jednou ten pytel, jo. Slovo troupeš!